Jako každý rok téma mobilních klimatizací je opět velmi aktuální. Na našem webu v kategorii najdete rovnou celého průvodce i s videem, kde vám radíme s výběrem správné klimatizace. No a teď tu pro vás máme i recenzi. Konkrétně jsme testovali model klimatizace Sakura z řady K. Tento model je přímým nástupcem staršího modelu, který můžete nyní vidět na obrazovce a který byl po několik let produktem roku a absolutním bestsellerem. U modelu, který jsme testovali, je změna především v moderním designu, ekologickém chladivu a ovládání přes Wi-Fi. Na to se podíváme za chvíli podrobněji. Tento objemnější pomocník zvládne jak chladit, tak i ventilovat, tak i odvlhčovat. Musíte tedy hned ze začátku zvážit vhodné umístění, protože horký vzduch budete muset odvádět někam ven, tak aby se nemísl se vzduchem uvnitř, který se snažíte právě ochladit. V balení najdete vše potřebné pro základní instalaci klimatizace. Najdete tam dokonce i lištu pro okna. Jen je otázka, jestli zrovna pro ta vaše. A pokud vás napadlo, jak je to u tohohle modelu s vyprazňováním nádoby na vodu, tak tady ten problém ani moc řešit nemusíte, protože veškerá vlhkost zůstává ve vzduchu. Ovšem ve chvíli, kdy budete chtít jednotku využít jako odvlhčovač, tak doporučujeme odvádět průběžně kondenzát pryč, a to pomocí vlastní hadičky. Protože takovouto hadičku v balení standardně nedostanete. Co se pak týče samotné údržby, určitě vám život usnadní i omyvatelné prachové filtry. Zajímavost, kterou tu rozhodně musíme trochu více rozvést, je možnost využití Wi-Fi. Všechny mobilní klimatizace jsou kvůli přítomnosti kompresoru poměrně hlučné, ale díky připojení na Wi-Fi nad tímto problémem můžete vyzrát. Klimatizaci si totiž zapnete nějaký čas před příchodem do místnosti jednoduše pomocí mobilní aplikace. Vaši klimatizaci tak můžete ovládat odkudkoliv, kde budete mít přístup na internet. Jak jsme nakousli, tak klimatizace může být i trošku hlučná, ale do jisté míry to můžete upravit pomocí režimu nastavení otáček. Pokud budete chtít dosáhnout co nejrychlejšího ochlazení místnosti, tak si samozřejmě zvolíte vysoké otáčky. Ale pokud se budete právě nacházet v blízkosti oné klimatizace, tak rozdíl v hlučnosti hned poznáte. Z výhod a nevýhod bychom možná dodali ještě pár poznámek. S vysokým počtem otáček upřímně buďte raději opatrnější, protože Radovan nám tak třeba při prvním testování dokonce hned trochu nastydl. True story. Naopak můžu vřele doporučit režim Sleep, který zajistí postupný snižování výkonu a tím pádem i tichý chod. Příjemná je ale i skutečnost, že po registraci je na klimatizaci zdarma prodloužení záruky o jeden rok. Tedy v ceně zařízení máte rovnou 3letou záruku. Což upřímně není na mobilní klimatizaci vůbec běžné a vypovídá to tak trochu i o tom, že jde o velmi kvalitní model, u kterého se řeší minimum oprav. Osobně jsem s touto klimatizací velmi spokojená. Se svým vzhledem se hodí i do moderního interiéru. Díky této mobilní klimatizaci, která je podle výrobce určená až do 26 metrů čtverečních, jsme zvládli rychle snížit teplotu v našem studiu. Halo, já s tebou musím souhlasit, na té klimatizaci není vůbec nic špatně. To studio vychladila velice rychle, až jsem z toho dostal rýmičku. Jediné, co bych jí možná vytknul, je to, že je trošku větší, než jsem si myslel, že ve finále bude, ale myslím si, má že to kolečka, není nic velkého. Přesně, má kolečka, můžeš s ní pohybovat. Tři měsíce dá velice rychle. Jediný teda musíš myslet na ten vývod vzduchu. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Dejte nám vědět, jak se vám líbilo. A pokud budete mít jakékoliv další otázky, tak nám určitě napište do komentářů. A my se na vás budeme těšit zase někdy příště. Ahoj!